Wir haben nichts gefunden. Das ist unmöglich. Weitermachen. Jawohl. Takže vítejte u prvního komentovaného gameplaye. Vybral jsem si hru Hidden and Dangerous 2. No, možná se ptáte, proč zrovna druhý díl. Je to kvůli tomu, že první díl... Prostě druhý díl je ve všech směrech snad lepší. Je graficky kvalitnější, je propracovanější, nabízí víc možností, je delší a tak dále. Navíc mezi prvním a druhým dílem není žádná dějová návaznost, takže vůbec nic nevadí tomu začít rovnou dvojkou. No a co to ten Hidden Dangerous neboli skrytí a nebezpeční vlasti je? Jedná se o taktickou střílečku založenou na reálných operacích jednotky SAS během druhé světové války, jak jste jistě z intra pochopili. Tato jednotka skutečně existovala a skutečně byla založena během druhé světové války, a to šlechticem Sterlingem. SAS provádějí trochu zvláštní operace, vlastně měli za úkol z nenadání zasáhnout v týlu nepřítele, udeřit a rychle zmizet. Známé jsou například jejich akce, kdy v jednotce džípů, no vlastně měli konvoj zhruba 20 džípů a překonali s nimi dlouhý úsek pouště nějakých 80 km k německý základně. Řekněme třeba letišti. Přijeli tam, pod rouškou tmy, rozstřílili kulometr letadla a dřív než stihli Němci zorganizovat nějaký protiútok nebo aspoň obranu, tak se rychle ztratili. Tak takovýhle akce SAS skutečně prováděli. A i když jsou nejznámější jejich akce z Afriky, tak prováděli operace i na jiných koutech světa. No, a teď už pojďme zpátky ke hře. Možná nevíte, že Hidden and Dangerous vlastně pochází od stejného tvůrčího týmu jako legendární Mafia a Vietcong. Skutečně je to tak, dokonce Hidden and Dangerous běží na stejném engineu jako přímo Mafie. Bohužel ale hra není tak úplně známá jako právě Mafia nebo Vietcong, přitom mně přijde hodně kvalitní a doufám, že třeba vás přesvědčí tyto videa o tom si taky sehnat a zahrát, určitě to stojí za to. Pojďme se ale podívat už přímo na hru. Dal jsem si samozřejmě hru pro jednoho hráče a hned tady máme několik možností, jak ji hrát. Máme tady taky datadisk, mám ho nainstalovaný, ale nevím, jestli se k tomu vůbec dostanu, záleží, jaký bude zájem a jestli mě to bude bavit. Teď jenom ta kampaň je hodně dlouhá, než ji dokončím, tak to potrvá hodně dlouho. No, máme tu tři různé možnosti hry. Základní kampaň, tam můžeme mít 1 až 4 vojáky. Skutečně, tahle hra umožňuje ovládat až 4 vojáky naraz. Za jednoho jakoby přímo hrajete, ale můžete se i přepínat mezi ostatními a ty další ovládáte pomocí série několika příkazů. Je to poměrně propracované, bohužel, umělá inteligence není nic moc, přece jen už je hra staršího data a inteligence spolubojovníků prostě není žádná sláva. Proto si zvolím hru pouze za jednoho hráče, ono to bude jednak lepší, bude to lehčí na ovládání a taky bude to takový, jakoby řekněme, atmosféričtější, přece jenom jeden voják proti všem je lepší než celá jednotka. Druhý herní mod je osamělý vlk. No to je vlastně otežco kampaň, akorát že si můžete vzít jenom jednoho muže. Když se nad tím tak zamyslíte, tak vlastně není žádný rozdíl mezi osamělým vlkem a mezi kampaní, kdy si zvolíte jenom jednoho vojáka. Opravdu nechápu, proč vlastně tenhle herní mod tady je. Pak tu je herní mod krve prolití, tam můžete mít zase až 4 vojáky, ale navíc máte v každý misi za úkol zabít všechny nepřátele. Tenhle mod mám docela rád, ale hrát ho nebudu, protože někdy se stane, že vám prostě na mapce unikne 1-2 nepřátelé a pak je dost velký problém je najít. Musíte prolétat prostě každý kout
prolíst každou budovu, zjistit, kde zůstali, no a to by mohlo trvat v některých případech zbytečně dlouho a nebylo by to zábavné. Takže dáme klasickou kampaň. Tak, vidíte, že pod tímhle profilem už jsem kampaň nastartoval, ale to jsem ještě nezačal natáčet. Napadlo mě, že bych to mohl natočit až teď, takže dáme znovu vlastně první část kampaně, to je výcvik. Tak a teď klasicky tady máme výběr vojáků. Můžeme si jich vybrat opravdu hodně, je na výběr několik desítek mužů. Přičemž každý má vlastní statistiky. Tady vidíme, no asi si ty statistiky ukážeme, přece jenom je to docela důležité. Takže základní statistika je samozřejmě zdraví, ta určuje, kolik toho voják snese než padne. Mluvíme tu ale o taktické střílečce, to znamená, že políhat na nějaký Rambo styl to opravdu není dobrý nápad. Když to schytáte do hlavy, tak prostě lehnete a je celkem jedno, jestli máte zdraví 500 nebo třeba 600. Většinou se koukám, ty čísla pohybují kolem 500 a 600, někteří borci, třeba tenhle ten má 645 zdraví. To je docela hodně, ten vydrží dost, ale zase ostává v jiných statistikách. Druhá statistika je síla, ta určuje, kolik toho ten daný voják unese. Tohle je zajímavé to, že vlastně úplně každý předmět, který můžete sebrat, má nějakou váhu. Počítá se váha zbraní, počítá se váha oblečení, počítá se dokonce váha jednotlivých zásobníků. A protože já budu hrát vlastně jenom za jednoho vojáka, tak je pro mě důležitý vybrat si někoho hodně silného, aby byl schopen pojmout dostatek věcí a byl schopen jakoby, jak to nejlépe říct, prostě zastoupit celý tým, aby dokázal prostě zastoupit ve chvíli potřeby střelce, kulomečíka a tak dále, prostě všechny, co se může hodit. A na to se zdá hodně dobrý tady ten chlapík George Wingate, ten má sílu 34 kg a se zdravím na tom taky není dost tak špatně. Bohužel ta ostává v další statistice a to je vytrvalost. Ta určuje kolik, nebo spíše jak dlouho může dotyčný sprintovat. Protože když sprintujeme, tak spotřeba výdrž a pokud výdrž dojde, tak už dál běžet nelze. Musí se počkat, až výdrž se automaticky doplní. No, tenhle chlapík sice má málo výdrže, teda vytrvalosti, ale přesto si ho vezmu, přece jenom vytrvalost není zase tak důležitá. Asi nebudu řešit akce tím, že vběhnu na nepřítele a zkusím všechny postřílet, to by nebyl dobrý nápad. Takže myslím, že nám nízká vytrvalost nebude vadit. Dál tu máme statistiku střelby. Tu má docela dobrou, 72% je hodně. Střelba ovlivňuje přesnost při míření zbraní. To je asi jasný, není třeba tomu víc vysvětlovat. Tichý pohyb, ten má na půlce zhruba 49%, to je dobrý. To ovlivňuje jak moc, nebo spíše jak dobře dokáže pohybovat, aniž by byl spatřený. Vysvětlíme si to potom lépe v terénu, až nám to bude jasnější. Pak tu máme statistiku první pomoci. Tu má taky docela solidní, není to žádný extra zázrak, ale ujde to. První pomoc je vlastně o tom, jak moc dokážeme využít během jednoho procesu léčení lékárnu. Když má nějaký voják léčení nebo první pomoc minimální, tak to znamená, že musí jednu lékárnu používat znova a znova a znova pořád dokola, dokud se nevyléčí, protože každý proces léčení mu přidá strašně málo HP. No, když má naopak hodně, tak mu třeba stačí jedno použití a hned se vyléčí na maximum, i když je skoro kruček od smrti. No, poslední statistika je páčení, ta je tak nějak skoro bych řekl i zbytečná, protože páčení vlastně ovlivňuje, jak rychle dokážeme odemknout některé zamčené dveře nebo jiné prostě předměty. Všem v podstatě, pokud nejsme někým pronásledováni, tak je úplně jedno, jestli to páčíme, já nevím, půl minuty nebo pět vteřin, to fakt nehraje žádnou roli.
a činí je opravdu tak trochu jakoby do počtu. Takže přetáhneme si tady vojína George Wingate a vidíme, že hodnosti vojín, myslím, že v průběhu hry se dá i povýšit, ačkoliv řekl bych, že to nemá žádný efekt prakticky, je to jen tak jako kosmetická věc, aby jsme viděli, že jako vojín, jako ten voják prostě postupuje v žebříčku hodností výš a výš. Ještě se můžeme podívat na životopis. To je vlastně krátký text, který popisuje toho vojáka, řekl bych, vlastně dává mu takový jako pozadí, nějakou jako duši nebo tak něco. Tím je v civilu profesionální zápasník, v armádě byl zpočátku v důstojnickém kurzu v Royal Military Academy ve Volviči, ale byl vyloučen a degradován po potyčce s několika vojáky od námořnictva. No, pěkný potíživta Hrubian. Ke vstupu do SAS ji přesvědčil jeho nadřízený a kamarád. Nyní se chová jako dokonalý voják, je plně oddán službě v královské armádě, je svobodný. Tak, to by stačilo. A půjdeme dál. A už nám najíždí první mise, je to samozřejmě podle očekávání mise výcviková, což se hodí, protože mluvíme tu o taktické střílečce a těch herních možností tam je opravdu hodně, jak si brzy ukážeme. Takže pojďme na to. Máme ideální počasí, na konci výcviku na tobě nezůstane jediná nitka suchá. Budeš vypadat jako prase, hůcneš prase. Takovýho prase tebe se řekla vlastní matka. Jsem pěkná svině. Takže vím, o čem sakra mluvím. Proběhni hadí dráhu, ale jako chrt, jasný? Potom přeběhni obě dvě lávky, přelez všechny prkený ohrady. Jako opičák se vyšpláš na stěnu, jako had prolezeš zákopy. A jako krtek se proplazíš pod osnatým drátem. Prostě z tebe chci mít zvíře, kurva! Jasný? Bože, to je mamlas. No nic. Vám, že tady nejsou všichni takový. Vidím, že první skupina teprve odchází ze cvičiště, tak než začneme naplnit ty jeho šílený úkoly, tak si trošku prohlédneme had, protože ještě vidíte, že tady to je hodně. Úplně vlevo máme figurku vojáka, ta určuje naše postavení. Vidíme, že teďka stojíme, teďka jsme skrčení, teďka ležíme, to je jasný, to je snad v každé hře. Všem vedle už to je zajímavější, tam máme 4 šipky. Ve většině hrách se můžeme pohybovat dvouma rychlostma, buď jdeme nebo běžíme. Tady jsou mě 4. Když mám jednu šipku, tak se plížíme. Opravdu hodně pomalej pohyb. Hodí se to, když se prostě chceme někomu dostat za záda nebo proplížit se, aniž by si nás všimli. 2 šipky to už je chůze, to je taková klasika, když se pohybujeme v interiérech, v nějakých budovách a tak. 3 šipky je běh. Ten budeme používat asi nejčastěji, protože přeci jenom na překonání nějaké vzdálenosti je běh nejlepší. 4. šipka to je sprint. Vidíme, že tohle je opravdu velká rychlost a navíc všimněte si, že když sprintujeme, tak se nám snižuje ta modrá čárečka vedle té zelené. Ta zelená čárečka je samozřejmě zdraví, to je jasný. A ta modrá čárečka je právě výdrž. Ovšem, vypadá to, že i když máme vojáka, který má málo výdrže, tak to vypadá, že zvládne běhat dost dlouho, to je zvláštní, že jo? Je to podmíněný ještě jedním věcí. Můžeme se přesunout do inventáře. Tady vidíme, že naše maximální nosnost je 34 kg, ale my jsme zatíženi jenom z malého procenta. A právě tenhle poměr zajišťuje, jak dlouho vlastně můžeme běhat, tedy v podstatě, jak rychle nám bude výdrž mizet. Takže sice máme jenom 25 bodů výdrže, ale můžeme běhat docela dlouho, pokud budeme mít na sobě jen malou zátěž. Samozřejmě, ale v terénu pak je ta v ostrý akci samozřejmě, je ta zátěž mnohem větší. Máme zbraně, máme lékárničky a tak dále, munici, takže potom už bude znát, že ta výdrž se spotřebuje strašně, strašně rychle.
No, teď ale pojďme splnit ty úkoly. Takže proběhneme tuhle tu dráhu, to není nic těžkého. Přiběhneme lávky. A spadli jsme. Vidíte, že můžeme si to klidně zpomalit, můžeme je prostě jenom přejít, ono to nevadí. Počítá se to jako splněný i tak. Čím se pohybujeme pomaleji, tím víc máme tu postavu pod kontrolou a tím s nás můžeme manévrovat. Pak tu máme stěny, které můžeme přelíst. Zkoušíme si lezení. Vidíte, přelíváme překážku, ale stejně jako v jiných hrách i tady existuje něco jako skok klasický. Vyzkoušíme si ho, doufám, že si pomenu na správné tlačítko. Jo, takhle vypadá skok. No, ten se hodí, když potřebujeme přeskočit něco malého, nějakou překážku, bednu nebo zákop třeba. Většinou se hodí to lezení, protože přece jenom to používáme častěji. To zpracování prostředí je tady docela realistický, takže žádný takový překážky, které by vyžadovaly skákání, tu snad ani nejsou. Tady máme žebřík, i když můžete si všimnout, že i když lezeme po žebříku, tak můžeme ovlivňovat rychlost. Můžeme měnit, jak rychle budeme líst nahoru, i to, jak rychle budeme líst dolů. Válně teď dám 3 šipky a uvidíte, jak rychle se jdu dolů. Jo, to je rychlost. No. Teď tu máme nějaký zákop, jak to proběhneme. To je jednoduchý. No. A vosnatý drát. Tak jo. V některých hrách ten vosnatý drát je jenom na okrasu. Nemůžete se o něj zabít. Nepíchá to prostě. Vojáka to nezraní. No, jenže tady je to samozřejmě jinak. Takže radši opatrně. To zatím stačí. Když to nepoděláš, uvidíme se později. Pokračuj, narazí stanoviště! Hurá, další stanoviště, doufám, že tam budou příjemnější lidi. Tak, a jak to jiný stanoviště vlastně najdeme? Je to celkem jednoduchý. Na každou misi máme něco jako mapu, kde prostě vidíme celou oblast té mise. Všechny jako terén, vidíme tu budovy a další věci. Takže vidíme, že teďka stojíme na seřadišti A a kousek od nás je seřadiště B, což bude pravděpodobně to další stanoviště, tak vydáme se tam, tady je spad plot, tak to projdeme a jdeme tam. Pak to tu máme, střelnice. Hej, chlape, vzpamatuj se! Víš, co znamená ten nápis za mnou? Východ, rozumíš, jo? Vchod je z druhé strany. No jasně. Seš v pořádku, mladej? Říkal jsem ti, že vchod je z druhé strany budovy. Tohle je východ. Jo, fajn. Chápu, chápu. Oh, bože. Zdravím, kámo, podělaný počasí, co? Říkaj mi Blair. Nevím, co do toho dávají za seno. Měl bych se na to vykašlat. Přišel jsi zastřílet, tak jdeme na to. Konečně někdo trochu příjemnější. Tak, máme tady první buchačky. To, co tady leží, je Colt 1911. A vedle něj s tím bubínkovým zásobníkem je Enfield 38. Kdykoliv se stane, že ti dojdou náboje, zkus se poohlédnout po bedně, jako je tahle. Najdeš v nich spoustu užitečných věcí. Jako zásobníky, granáty a zbraně. Vyber si, která ti líp padne a vyzkoušej si střelbu na těch figurinách venku. Tak jo, jdeme zkoušet střelbu. Vybereme zbraně, ale nejdřív bychom si mohli trochu ukázat v inventáři. Tak. Tady když najdeme na tu zbraň, tak se nám zobrazí její hmotnost, vidíme, že Colt váží skoro něco málo přes kilo, revolver ani to ne, ale především je tady zajímavá ta úsťová rychlost. Ta v tady v reálích téhle hry vlastně signalizuje poškození, jaký ta zbraň udává. Vidíme, že tady Colt má 250 metrů za sekundu, kdežto revolver má jenom 183. Takže revolver je tedy mnohem slabší, ale zase má výhodu v tom, že váží míň, takže pokud jsme nějak plně naložení, tak si můžeme vzít spíš revolver než Colt. Teď si ale vyzkoušíme ty zbraně přímo v akci. Vidíte, že ji má připravenou. S většíma zbraněma je možný mířit přes mířidla, což ale u pistoli možný není. Protože má vypnutý zaměřovač.
Tak možná bude těžší trefit se vedle. Konečně zásah. Zásah. Vedle. Jo, zásah. No, musíme si i ten revolver. Teda moc přesně není. Tak. Jo. Dobrý. Dobře. Tak je to všechno. Zbraně tady nechej a půjdeme dál. Pojďme. Vyzkoušet další zbraň. Tady máme Thompson. Taky se mu říká Tommy Gun, ale o tom si už možná slyšel. Občas se používá i jeho verze s bubnovým zásobníkem. Ale v tom trošku chrastějí náboje. Takže na nějaký noční přepady se to moc nehodí. Vedle je bar, ten určitě znáš. Starý, dobrý bar. Co k němu dodat? Tak se předveď. Je třeba mít správný postoj, pořádně se zapřít, jinak netrefíš ani náklaďák. Svinsky to kope. Nejlepší promíření je zakleknutí nebo leh, ale na to vždycky není čas. No, chlapík sice mluvil o tom, že existuje Thompson s bubnovým zásobníkem, což jako samozřejmě je to pravda, ale říkám si, jestli to není spíš odkaz na mafii, protože tady v Hidden and Dangerous se vlastně nikdy nesetkáme s jiným typem Thompsonu, než je tenhle ten klasický. Vidíme, tady už máme pohled přes mířidla, takže co mě snazší něco trefit. Rozpil zbraně je docela velký. Tak, musíme si taky ten bar. To je přece jenom už pořádná zbraň, lehký kulomet, no to je něco. Vidíme, že v inventáři hmotnost baru je skoro 10 kg, no tak to je teda něco pořádného. Jsou tam, viděli jsme ve výběru vojáků, jsou vojáci, kteří nesou třeba jenom něco málo přes 20 kg, takže ten, kdyby si vzal bar, tak už je skoro z poloviny zatížený. A to si ještě nevzal žádnou munici. Síla baru je jasná, to je kulomet, ten si poradí s každým. Zbraně zase nechej tady, použije je další adept. Tak. Teď ti něco ukážu. No, doufám, že jak to myslíte. No. Něco extra, jak říkám. Springfield jo, se zaměřovačem. Tam se bál, že to bude něco jinýho. Kdyby bylo bohým, tak si k němu bažanti ani nečichnou. Ale jdem nabrat nějaký náboje. Málo. Pěkně si tu střelbu vychutnej. Kdo ví, kdy se ti zase podaří se k takovému kvéru dostat. Tak, perka. Víme, že tady už máme optiku, tak jako netrefit se snad tady nejde. Navíc, když máme zapnutou optiku, tak můžeme na určitou dobu zadržet dech, takže střílení se nám ještě zpřesní a pak už je snadný něco trefit. Tady na tuhle dálku. Jo. Výborně. Tohle taky ušlo. Polož zbraň a půjdeme dál. Tady máme kulomet Browning. Je to hotová metla lidstva, člověče. Naši s tím dokážou nadělat pěknou paseku. Od tebe mi bude stačit, když se postaráš o ty terče venku. To je moc často, ale někdy jde nalíst v terénu i takhle staticky umístěnou zbraň. Tam má většinou spoustu náboů, takže není problém pořádně postupit těm zátele. Samozřejmě rámu v to udělá strašně. Ale celá skupina nepřátel nemá šanci proti kulometu. Skvělý. Až z tebe bude voják, nezapomeň se zmínit, že jsem ho z tebe udělal já. Tak jo. A to je všechno. Tenhle byl docela dobrý, Craigu. Cože? Tenhle sráč, který neumí číst? No, hlavně, že umí střílet. To je prostě. Ale je to docela sranda.
Tak, další stanoviště. A to na trénink těch zbraní a granátů. Tebe jsem tu ještě neviděl, seš tu novej, co? Máme málo času, na cestě jsou další, takže se pokusím o stručnost. Vlevo je granát typ 69, je to útočný typ, vybuchuje okamžitě po dopadu. Ty druhý granáty jsou typ 36 obraný, mají mnohem větší účinnost a vybuchujou se zpožděním. Ta nejhezčí věc tady je bazuka. Dávej si pozor, který konec máš namířený dopředu. Když to spleteš, nebudeš v jednotce moc oblíbený, teda spíš ve zbytku jednotky. Ani trochu, to mi věř. Sejmi ty panáky v zákopech, tak maketu tanku tamhle vzadu a barel a ať to lítá. No, ty si pobereme si všechny. Právně říká, že typy jsou různý. To hodit. No, jdeme se do toho. Granáty je možný vyhazovat i při držení jiný ruční zbraně. Používá se na to nějaká klávesa, ale já to moc často tak nepoužívám, protože přece jenom je lepší, když si ten granát přímo vezmu do ruky a vím, že ho mám, vím, jaký typ držím, než abych pak najednou hodil někam třeba granát, který okamžitě exploduje a zabil sám sebe. Výborně, byl dobrý zásah. Jestli se trefím do toho zákopu. No, jo, vypadá, že to tam spadlo. Ale ne. Jak to, nikoho to nesejmulo. Znova. Jenom jeden. To možný. No tak. Jo. Ten panák je snad nezničitelný, když mu to tam padá všechno. Pravda. To vypadá na zákyv. Ve výcvikovém táboře. No tak. A tenhle, to trefím. No, ten je drazil mi hned. Tamhle ten. Tak. Pakraj, to snad spadlo přímo na něj. A nic. Vidíme ještě tohle. Zase nic. No nic, tak to snad bude vyřešit bazukou. To je takový řešitel všech problémů. Teď doufám, že se nám ten panák nějak nebugnul. To by bylo blbý. Berem si radši hodně raket. Pít nemůžem. No jo. Když máme silný vojáka, tak jedna raketa, to jsou 3 kila. To zaplní hned. Ale no tak vedle. To není možný. Tak. Ne. Ne, ne a ne. To se nic. Máme to druhýho. Tak ten jde k zemi hned. Tam ten je nějaký bugnutý nebo co. Tak skončíme výcvik takhle blbě. Je to hodně co k ukázání. Tak. Konečně.
To myslím, že tady skrysnu a dobro. Skvělý chlape. Mocné. Pokračuj na jiný stanoviště. Ten pravej provoz tady teprve čekám. Fajn. Jdeme dál, další stanoviště, kde pak to bude? Aha, garáže, hnedka vedle. Kurňa. A, ale v hledu můžete vidět auta a přesně ano, je to tak. Stejně jako v Mafii, i tady lze ovládat auta. Sice nejsou tak propracovaný, ale zase jich je spoustu typů, a to včetně tanků. No, než se ale podíváme k nějakému tanku, tak to potrvá hodně, hodně dlouho. Nejprve ale půjdeme tady na výcvik výbušnin. Tady na kopci. Konečně, dneska vám to všem trvá. Pojď za mnou, tudy. Tady jsem připravil nějaké výbušniny. Budeš je potřebovat pro různé demoliční práce, takže je nezbytné, abys věděl, jak s nimi bezpečně zacházet. Jak vidíš, jsou v obyčejných prašnách, takže zbytečně nepřitahují pozornost. Samozřejmě jen do té doby, než vybuchnou. Je pár věcí, které bys určitě měl vědět, tak poslouchej. Předtím, než je odpálíš, ujisti se, že nikdo z tvojí jednotky nezůstal v místě exploze. Druhá věc. Nálože použij tak, aby způsobili co největší škodu nepříteli. Nepoužívej je tehdy, když víš, že zabiješ jednoho vojáka, na to máš svou dýku. No, tak je zrovna. Teď si vezmi ty brašny a běž s nimi za bariéry. Dýku ozbrojeného vojáka. Každou z nich polož k jednomu zátarasu a rychle se vrať zpátky. Jasný, tak jdem na to. To je jasný. V podstatě asi není co k tomu dodat. Podminování překážek a následný útěk, než to bouchne, je snad v každý váleční hře. Je to určitě všichni znáte. Vidíte, tamhle nám běží časomíra půl minuty do exploze, což je spousta času. Vím, že to stihneme podminovat všechno. Tak jo. Tak, ne. A rychle pryč, když času máme ještě dost. No a teď už jen čekat, až to bouchne. První boom. Okej. Zblázil ses? Kolik si tam toho dal? Vždyť to jsou jen zátarasy a ne tank. Nicméně základní průpravu pro práci s výbušninami si absolvoval. Pokračuj na další stanoviště. Kurně, jdem dál. Tak, teď už rovnou k tomu krásnému vozidlu tamhle vzadu. Hele, mladej, u bazénu pár set metrů dál čeká kámoš. Potřebuje vyzkoušet novou potápěčskou výbavu. Tak si vezmi tuhle káru a zajeď za ním. Je to součást výcviku. Nezapomeň mi káru potom vrátit sem. Měl bych průser. Tak fajn. Luta. Vidíte, že tady si můžeme dokonce vybrat, na jaký místo si sednem. Což, vzhledem k tomu, že hraju jenom s jedním vojákem, tak je to asi jasný, že jo. Ale když jich je víc, tak můžeme rozložit vojáky podle toho, jak chceme, a třeba ze zadní sedadel jde i střílet. Je to pak hodí přemýšlet, kam koho posadit. Nepojedu moc rychle, jinak vidíte tamhle vlevo samozřejmě ukazatel rychlosti, táček, tamhle dole to bude ukazatel benzínu, ale myslím, že na ten se tady nehraje, v mafii ano, ale tady, myslím, benzín nemůže dojít. Jestli jsou dost hrozný, moc rychle nepojedu. A tady máme nějakou boudu. Tu máme to. Nám něco? Ty ne. Máte kancelář. A vypínač alarmu, to radši necháme být, a daleko let, ten by se mohl hodit, tak se vezmem.
A pojedem dál. Teďka vlastně jedem. Jasně, tady doprava, k bazénu. Ano. Některý auta mají na sobě i nějaký zbraně, třeba kulomet, takže je možný i zajistě střílet. No konečně, posílá tě Charlie, viď? Tenhle úkol je trošku složitější, takže dobře poslouchej. Za tímhle plotem je střežený areál skrytým bazénem. Co po tobě chci je, abys ses dostal dovnitř, aniž by tě spatřila stráž. Až tam budeš, prohledej budovu bazénu, někde tam je potápěčská výstroj. Až ji najdeš, nasaď si a prohledej dno bazénu, někde tam leží identifikační štítek. Seber ho a vrať se s ním sem. Pamatuj, jestli tě zahlédne stráž, spustí alarm a ty prohraješ. Abych nezapomněl, potapěčskou výstroj vrať tam, kde si našel, jinak by si toho strážný mohl všimnout. Teď si vem tyhle kleště, protože brána je zamčená. Prostříhej plot a jdi na to, já počkám tady. Tak, tohle už bude drsná akce a je docela možný, že to zvořu. Jo, a že výcvik nám skončí předčasně. Pokud k tomu dojde, tak vám aspoň řeknu, to se tam potom ve výcviku dá dělat ještě dál. No uvidíme, třeba to vyjde. Takže tamhle vidíme chlápka, který střeží ten areál bazénu a prochází se kolem dokola. No, jak zajistit, aby si nás nevšiml? Teď to bude docela důležité povídání. Vlevo dole, vedle té fotečky, vidíme momentálně 42 metrů. To je vzdálenost, na kterou nás může nepřítel spatřit. Ale vzdálenost se mění v závislosti na tom, v jakým stojíme terénu, jaká je denní doba, tedy včetně toho, jestli stojíme ve stínu nebo na slunci, a taky podle toho, jaký máme postoj. Když stojíme, tak samozřejmě jsme líp vidět na větší dálku, než když ležíme, to je jasný. No, když se pohybujeme, tak můžete vidět, že to číslo se zvedne a zvedne se v závislosti na tom, jak moc má náš voják vylepšenou schopnost tichého pohybu. Teď ten George Wingate má tichý pohyb, pokud si dobře pamatuju, skoro na půlce, což není špatný, ale přitom pořád si musíme dávat pozor, no. Nebude to jednoduchý. Tak. Stíháme si plot. Pomalíme, aby si nás vyšel. Budeme doufat. Jasně, ne. Jo. Káví kolem budovy. Výborně. Když si lehneme, aby nás nebylo vidět. Ne. Out. Ne. Takhle. Trně si vydáme za ním. Doufám, že se neotočí. No, neměl by. Jeden nikdy neví. By měl zacházet zase vzadu za budovu. Když to udělá, tak budeme moct vyrazit blíž. To otáčí. Dobře, dobře. Tak, takže už se můžeme narovnat a můžeme přidat do kroku. Máme to dobře. A tady už můžeme páčit. Vidíte, že to moc dlouho netrvá. Tady nic není, jenom prázdná místnost. Tak kde pak je vchod? A tady vchod, jasně. Tak vypáčíme zámek. Padneme dovnitř. Já se pozorem. Tak, teď rychle. Musíme si pospíšit, než tu budovu stihne obejít, protože pokud vylezeme ven a zrovna mu vpadne před ksicht, no tak to bude průšvih. Hned si nás všimne a bude to v háji. Takže musíme radši rychle. Tady máme tu potápěckou soupravu.
Vidíte, že teď máme na fádech a místo baťohu. A když máme potápěčskou popravu, tak můžeme nejrychlejší vlastně pohyb je chůze. Nemůžeme běhat a už vůbec nesprintovat. Tady máme bazén. Ta voda, no. Teď by, že snad ty v Mafii byla lepší. Tady máme ty štítky, to jsme našli rychle, to je super. Máme to? Tak. Vidíte, plavat už můžeme rychlosti 3. To už jde. Tak normálně chodit s potápičkou výbavou na suchu to nejde. Tak. Teď jak to říkal, musíme to ještě vrátit. Takže v jedničce to bylo, jo. Ano, tady. Když se něčeho zbavujeme, tak stačí přetáhnout a zrušit a je to. Tak. Teď pozor. Teď přichází okamžik pravdy. Protože pokud budeme mít smůlu, nás všimne ten chlap. Je otázkou, kde zrovna je. A tu. Dobře. A tu dobře, tady taky není, takže bude někde vzadu. Nebudu moc spěchat. Když si tady udělal díru, ale zase... Kdyby mě pak viděl. Musím se vrátit tou dírou, kterou jsem sem vlez. Mám, že ale nestíhne obejít a nevpadne mi do zad, to by byl průšvih. Ten aby měl být na druhé straně snad baráku, než jsem já. Mám teda. Jo. Je? Rychle podpídem. Tak máme díru tady. Díra. By to mělo snad proběhnout. Lidu. Víme, radši vlevu do stínu. Ale vypadá to dobře. Je to dobrý. Tak. Pol splněn. To bylo docela náročný. A máme to za sebou. Výborně, to bylo skvělý. Pokračuj na další stanoviště. Tak. To dál, jasně. Chtěl vrátit to auto. Tak jo. Budu se tady muset asi otočit. Teď nevím, možná existuje nějaká klávesa na pohled jakoby dozadu. Nepamatuju jak. Já se normálně otočím a pojedu zpátky. Tak. Jasný. Jsme tu. To je jednoduchý. Mám, že je to takhle správně. Díky, kámo. Jo. A zpátky na cvičiště. Jasně. No tak i když jakoby hraju nebo budu hrát jenom s jedním vojákem, tak musím absolvovat tenhle výcvik velení. No se to i hodí, protože někdy v té kampani jen tak prostě najdu nějakého spolubojovníka, který se ke mně přidá a najednou i to velení prostě se přístupní a je prostě komu velet. To bude hodit i tak. Ježiš, to je zase ten mamlas na věži. No jo. Pánové, tady máme dalšího adepta na velitele družstva. Je to jednoduché. Tví vojáci musí doběhnout k barelům. Jo, to teda je jednoduché. Když už tady máme celou jednotku, tak si můžeme ukázat i ty značky, co vidíme vedle té vzdálenosti, vedle té viditelnosti. Vidíte, že můj voják a tamhle ten poslední Bennett má vedle... Vedle té vzdálenosti značku Červeného kříže, což znamená, že je docela dobrý léčitel. Má prostě schopnost první pomoci na dostatečně vysoký úrovni. Je to jenom kvůli tomu, aby jsme rychle věděli, který voják jako je dobrý medik a který by měl se teda zhostit procesu léčení. Vedle toho ještě vidíme ikonku ucha. A to zase ovlivňuje, jestli je voják
Ve vzdálenosti, kdy slyší naše rozkazy. Pokud je moc daleko a my mu zadáme rozkaz, tak na něj nebude reagovat, protože ho neslyší. Takhle promakaný ta hra je. No, teď jak je dostat k těm barelům? Bude možná trochu zajímavý, protože tomhle tam, to se přiznám, se moc neorientuju. No, dalo by se to vyřešit tak, že jim prostě řeknu kupředu. Musím to udělat chytřejší metodou, řekl jim za mnou a k těm chudům půjdu taky. Páně, jestli to hra uzná. Tak pojďte hošani. Ježiši, kam zaběh ten jeden? No, pojďte sem k chudům. To je umělá inteligence, to je věc. Není divu, že pak chci hrát sám. No tak, tam ten jeden dělá. Tyhle ty, proč jdou tak daleko? Tak nic, tak uděláme to jinak. Tyhle, zůstaňte tady! Tam tady vstát a tohle je Glesby. To je tamhle ten, tak vybereme si jenom jeho. Jenom jemu řeknu, ať jde za mnou. Za mnou! A dovedu ho tam samostatně. Lehá, pro pane bože. Sem pojď. Tady mám las. No abychom mohli dát formaci a těsnější formaci. Zmenšit rozestupy! Jestli přijde blíž. Přišel. Přišel, ale i když jsme u sudu, tak nám to hra neuznává. To je zvláštní. Nejspíš jsou od těch sudů moc daleko. Tak jim řekneme, jděte tam. Ale něco sem přijdou. No jo, teď každý z nich doběhne k ostatním drátům a podleze je, a sakra. Tak to vypadá, že tady máme zase okamžik, kdy může náš výcvik předčasně skončit, a to úplně jednoduše. S touhle AI, no, hodilo bych se, že to nezvládnu. Dobře, tak jak to provedem? Řeknu jim, a jdou za mnou. Za mnou! A dovedu je k tomu ostatnímu drátu. Jdem co dál. Jim řeknu, aby prostě šli za mnou a zkusím ho taky podlíst, tak se o to nejspíš zmrzače a zabijou. A můj první kill bude ve výcvikovém táboře. Zabiju spolubojovníka. Takže děláme to. Zůstaňte tady! Zkusím jinou metodu. Zkusím jim říct jednotlivě. Aby šli za mnou. Zkusím je k tomu jakoby dovíst. Jakoby oni půjdou za mnou a měli by se snad proplavit pod tím drátem taky. No pokud to nevíde, tak je to v háji. Nabodnou se, umřou a výcvik skončí. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jde za mnou. Jde, kde je? Ale no tak. Ty zabijem dokonce sám. No tak to je konec. Zabiju sám sebe, no tak ne, tak... To není správná metoda. Konec už se mi nechce riskovat. Tam skoro za sebou. Zabil se na cvičišti. Myslím, jak to províš, no to není tak jednoduché, jak se zdá. Ne, když jsou ty panduláci tak tupí. Dobře, tak jo, tak jinak. Já mu řeknu kupředu. Kupředu! O, to podleze. Doufám teda. Jsem to stavil. Je venku. Tak. Byl jeden, doufám, že se nebude vracet. Ne, druhej, rušit. Ne, to je furt ten první. Tak. Tomu řeknu... Asi taky kupředu, ne? Kupředu! Ještě, rozumím! Ten moment, tak to ne, to byla chyba. Závažná chyba. Problém. Tam leží jak kdyby mrtvej. Ach jo. Tak znova.
pohyb. Kupředu. Kupředu! Jak to podlev, kámo. Já bych se tam nabodnul. Kde seš? To je bugu najednou. Tak. Co tam dělaj? No. Za mnou! Jdou na to! Jistě, rozumím! Protože nejvíc strávím blbnutím tady s těma opičákama. Postavíme všichni k tomu plotu. Protože... No nic. To mám dost. Řeknu jim všem, jděte tamhle. Uvidíme, co se stane. Jděte tamhle! Jasně, jdu na to! To podlevou, nebo se to napíchnou a zapíchnou. Že oni nalezou. Ach jo. Jo. Tak další pokus. Tak šílený. Tak dobře. Dobře. Končím všechny, řeknu pohyb. Posluje sem. Jistě, rozumím. Levou to? Dáme, ten už umírá. Jo, moment. No to není možný, tak absolvoval nebo ne? Asi ne. Ne. Škoda, no. Není se, tak co k tomu říct. Tohle byla ukázka umělé inteligence vojáků přímým přenosu. Jak vidíte, je to slabý, hodně slabý. No, výcvik jsme si se nesplnili, ale ono to nevadí. Hra nám umožní pokračovat i tak. Můžu jen dodat, že tohle byl skutečně poslední úkol a kdyby to ty panduláci dokázali všichni podlíst, tak je úkol splněný a celý výcvik je prostě komplet. Takhle máme smůlu. Ale ono to zase tak moc vadit nebude. Vidíte, disciplína není dokončená, to znamená, že jsme nedokončili prostě celý výcvik jako celek, ale spoustu úkolů jsme zvládli. Když jsme neměli problémy s tou inteligencí umělou, tak myslím, že zvládneme všechno. Tak, tady můžete vidět, že se nám zvedly některé statistiky. A každou splněnou misi, bez ohledu na to, co v ní děláme, se nám zvýší nosnost o půl kila. Může se to zdát málo, ale třeba po nějakých 5-10 misích už to prostě hraje velkou roli. To už je na nějakou velkou zbraň, kterou můžeme jakoby nabrat navíc nad tu naši základní hodnotu. Taky se nám zvedla jenom minimálně vytrvalost. Tyhle ostatní statistiky se zvedají jenom když je v té misi hodně používáme. Tak vytrvalost jsme používali jen spíš jen při běhání mezi těma stanovištěma. Stačilo to jenom na 10%, no, nic moc. A pak se nám zvedlo páčení, vypáčili jsme 3 dveře a to je hodně, to je hned za 1,5%, tak to vůbec není špatný. Takže i když jsme výcvik jakoby nesplnili, tak máme nějaký bonusy v něj, který se můžou jakoby hodit prostě. Můžeme si taky po skončení každý mise zobrazit deník, kdy máme nějaký základní jakoby informace k tomu deníku a pak tady se zapisují jednotlivý záznamy z misí. Tady vidíte, že hra si s tím dokončením, nedokončením výcviku nějak neporadila a máme tady napsáno, že základní výcvik máme za sebou, přestože jsem ho vlastně tak úplně nesplnil, no. A když tak nebudu to celé číst, to je to docela dlouhý, tak si to stopněte video, přečtěte si to, jestli chcete, půjdeme dál. Dáme uložit a pokračovat. Vidíte, dokončili jsme blok misí, když teda... blok výcviku, no ale i to se počítá a vždycky po každém bloku se nám tady napíše nějaké jakoby dokončení nějakého bloku jakoby kampaně. Je k tomu nějakých trošek textů. Výcvik jednotek SAS patří bezesporu k těm nejnáročnějším na světě.
Od zahájení do absolvování vydrží nadměrnou fyzickou i psychickou zátěž jen zlomek těch, kteří se k jednotce přihlásili. Ti ostatní jsou převleni zpět ke svým kmenovým útvarům. Kromě výsadkářského kurzu obsahuje základní výcvik také rozšířený střelecký kurz, nácvik přežití a celkové zocelení adepta po všech stránkách. Tak, to máme všechno za sebou a myslím si, že je čas ukončit už takhle dost dlouhý video. Co k tomu dodat? Já vám děkuji za pozornost, vím, že to nebylo úplně ono. Přece jenom je to můj první komentovaný gameplay a jednak jsem si vybral dost složitou hru, takže je to docela komplikovaný, takže se omlouvám za různý přeřeky a bláboli, který jsem tady pronesl. Opravdu snažím se, ale není to jednoduchý. No, děkuji vám za pozornost a pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem. Pokud nechcete prošvihnout další, tak samozřejmě můžete si dát odběr a taky mě můžete podpořit tím, že budete video sdílet třeba mezi svými spolužáky nebo kamarády nebo kolegy v práci. Prostě pokud znáte někoho, o kom si myslíte, že by ho to mohlo bavit tohle, tak můžete doporučit. Budu jedině rád. No, ode mě je to tedy už úplně všechno. Budu se těšit zase příště a prozatím ahoj.